Zejména u disharmonického tranzitu Pluta na Merkur je člověk konfrontován s tím, co si myslí, a už by si to myslet neměl. Já nechci říkat, že si člověk něco myslí špatně, protože mám úctu ke svému vlastnímu vývoji. Všechno, co jsem pochopil, je správně, přestože jsem to pochopil před 5 lety, ale dneska už to je překonané a dnes mi to neslouží. Před 5 lety jsem se domníval, že je pro mne to nejlepší, když hodně pracuji. Dnes vidím, že je to pro mne to nejhorší, když hodně pracuji. Před těmi 5 lety to bylo zcela správně, že jsem si to myslel. A dnes je zcela správně, že si myslím pravý opak. Pluto na Merkur. Ne. Ale když tak ta funkční souvislost, ať z toho mého povídání nemáte pocit, že dělám jakoby prázdná gesta a samoučelné veletoče myšlenkové. Čím víc pracuji, tím méně se zabývám sám sebou. Tím méně pozornosti dávám sám sobě. Jo? A já jsem nyní ve stádiu, kdy neposkytování pozornosti sobě samému je to, co mne nejvíce ničí, to, čím sám sebe nejvíce ničím. To nevadí. Takhle se děje vývoj. Ono se říká, že vlastně k práci a neustálému dělání něčeho nás nutí naše ego. A strach, ono jistě. Nechce, a prostě jsme se dopracovali sami sobě. Určitě. Že by mohlo začít lepší. Tak. Prosím vás, všechny tranzity Pluta na Merkur člověku přinášejí velmi elementární poznání. Která velmi často souvisejí s energetickým chováním našeho člověka. Jo, směrem k okolí, k druhým lidem. Je zajímavé, když rozpoznáme, že každá věta, kterou říkám, je manipulace jako prase s kým se bavím. Touha toho člověka ovlivnit ve směru, který si přeju já. Prosím vás, Plutonův tranzit na Merkur v nás rozvíjí ten druh inteligence, který zpravidla nejsme úplně schopni vnímat a uvědomovat si. Jo, protože to vnímání těch energií a těch jakoby bazálních vrstev nám do vědomí prostupuje velmi pomalu, takže nám to může tam doběhnout i s velkým jakoby zpožděním, to zjištění, že to proběhlo. Jo? Vztah se sourozencem může začít procházet proměnou. Jo, Merkur často souvisí se sourozencem. Budu vám říkat u všech tranzitů na Merkur, že Merkur má co dočinění s písemnosti, s listinami.
kdy si uvědomujeme důležitost písemností. Jo? Například zjistíme v době tohoto tranzitu, že nějaká písemnost není koncipována tak, jak bychom potřebovali, jo? Že je nastavená jakoby v náš neprospěch a že prostě to potřebujeme nějak upravit, domluvit s tou stranou, které se to týká. Všechny písemnosti se týkají dvou stran, všimněte si toho, Merkur, jo, rozdvojení. Jo, to je dobrý, když se do toho podívám občas. Ty tranzity Pluta na Merkur přinášejí velmi nutkavou myšlenkovou práci, kdy se člověku děje v hlavě něco, co člověk ani nechtěl, aby se to tam dělo, prostě se to tam děje. Jo, kdy cítíte nesmírnou touhu si něco uvědomit. Přijít na to, jak to je. Jo, rozkrýt ten pravý stav věci. V podstatě touha po pravdě a poznání je Plutonem nesmírně akcelerována s ohledem na Merkur a Jupiter. Jo? Často si u těchto tranzitů připadáme, že já to nedám, to nemůžu vyřešit. To je moc. V klidu, ono se to mění samo. Jo. Teď ale my se bavíme stále s různými lidmi, protože jsme obklopeni lidmi, že jo? A i když se s nikým nebavíme, tak i to, co zaslechnete kdekoliv prostě, v době toho Plutonova tranzitu na nás vytváří mentální tlak. Jo, zaslechnete úryvek rozhovoru a víte, že to je o vás, že to zrcadlo prostě chytáte. Dobrý. My toužíme poznat se v tom, co je kolem nás, že jo. My chodíme po ulicích a koukáme. Kam koukáme? Po čemkoliv, v čem bychom se poznali. Super. Kvůli kameře. Jestli to má větší sílu, Sonio, ten tranzit, než když má člověk v radixu třeba vazbu Merkur-Pluto? Ne. Radix je to, co určuje tvoje všechno. Jo? A pokud máš v radixu vazbu mezi Merkurem a Plutem, a záleží jakou ještě, že jo, tak na ten tranzit budeš určitě reagovat mnohem víc než člověk, který tam tu vazbu nemá. Ale řekněme si, že vazbou Merkur-Pluto je myšleno i umístění Merkura v 8. domě či ve štíru, že jo. Po případě ve štírovském dekanu a tak podobně. No. Merkur je o tom, že si něco myslíme. Ale Pluto je o tom, že věci nějak jsou. A tam se to skládá dohromady. Což je přesně to, co potřebujeme. A nejlepší je, když se nám to dává dohromady celý život, protože si toho hodně srovnáme mezi myšlením a skutečností. Hele, ta první čakra je nesmírně důležitá. Je to nenápadně, ale přece naše alfa omega. Jo, my máme tendenci řešit komunikaci a srdeční čakru řešit a duchovní čakry nad sebou máme tendenci řešit. Všechno dobrý, super, jo, ale první čakra říká, jestli máme sílu žít nebo ne. A v tomhle ohledu ty Plutonovy tranzity jsou schopny nám ukazovat, co je v tomto směru důležité, proto abychom mohli žít. Jo? Jo, prostě stotožňuji se s tímto životem.
s těmito podmínkami mého života se stotožňuje. Proč? No, protože životní podmínky každého z vás jsou ty nejlepší životní podmínky, jaké jste si mohli přát. Někdy se stává, že to nevidíme. To nevadí, jednou na to přijdeme. Vývoj je zaručen. Hodně tranzity Pluta souvisejí s upřímností. A u těch tranzitů Pluta na Merkur se v člověku hodně rozebíhá to dilema, jestli to mám to říct, nemám to říct, nebo co by se stalo, kdybych se zeptal. Jo? Tam narážíme nesmírně na tu konvenčnost toho, na co jsme zvyklí v mluvení, až na to, že ten tranzit nás vede k tomu, aby jsme to často nějakým způsobem jakoby rozrušili. Jo? Překonali. Představte si, když se někdo vám blízký vás zeptá na to, jaké to pro tebe je být se mnou. A to je zajímavá otázka. Jaké to pro tebe je být se mnou? Vždyť tam se nabízí mnoho správných odpovědí. Mnoho zcela protichůdných správných odpovědí. Ano, jsem s tebou v klidu a v pohodě, a taky jsem strašně nervózní. Výborně se s tebou cítím, ale taky mě celou dobu tlačí břicho s tebou. To je tak? Pluto. Pravda. Vždycky, když jdou tranzity na Pluto, může se něco důležitého vyřešit s písemnostmi. Ten dům, kterému Merkur vládne, jakože těch domů je zpravidla víc kvůli blížencům a paně, tam se něco uvolní. Jo? Dejme tomu, že máte ascendent ve Střelci nebo v Rybách. Jo? Tak potom tranzit Pluta na Merkur se vám velice promítne v oblasti partnerského vztahu, kterému nutně vládnou blíženci či pana. Jo? Super. Podíváme se na vazbu Pluto-Venuše. Je to relativně ošemetná tranzitní vazba vzhledem k tomu, že Venuše a Pluto jsou určitými kontrahenty ve zvěrokruhu. Kočky, potřebuji vaše soustředění. Díky. Mám osobní zkušenost, že Kristýně Pluto dělalo kvadrát na její Venuši na 8 stupních Berana
A mě dělalo Pluto sextil na 8 stupních štíra ze 8 stupňů kozoroha. A nám se děly úplně stejné věci. Úplně stejné věci. Jo, jsem velmi vděčný za tohle poznání. Dobrý den, astrologie. Dejme tomu, že její Kristýnino prožívání bylo víc v polaritě, víc v dualitě. Jo. V té době víc dostala a víc ztratila. Jo, u mě ta amplituda měla nižší rozsah, ale přesto ty témata byly 100% zrcadlové. Jo. Jde vám Pluto na Venuši. A vy se sami sebe ptáte, jaká podoba lásky jde s vámi dohromady. Jo, jaké projevy citu chcete žít, jo, ve smyslu projevování a přijímání. A teď se vám to srovnává ale s tím, jaká je skutečnost. Jo? Pluto v každém tranzitu na Venuši přináší pocit ohrožení vztahu. Jestli jste někdy viděli panamský průplav anebo suezský průplav na nějakém obrázku. Prostě máte 2 kontinenty a ty lodě si plavou mírnix, týrnix nějak tak kolem nich. Ale teď nastala situace, kdy ta loď potřebuje proplout velmi zúženým koridorem. A jet rovně, klidně. Přesně, ta loď nemůže praštit tam do boku někde prostě. To je operace. To musí klapnout. A zpravidla z toho nejde vycouvat zpátky prostě. Jo, když jednou ta loď do té Panamy vpluje, tak se tam nemůže otáčet v tom průplavu, že jo. Prostě ne, musí prostě jde na druhý konec oceánu. Na druhou stranu, jo. Prosím vás, častý prožitek tohoto tranzitu je, že láska končí a vztah je ničen. Častý prožitek toho tranzitu je, že tak a teď už to nikdo nedá dohromady. Teď jsme překročili Rubikon, zašli jsme příliš daleko. Ale vždyť toto je základní vlastností vědomí. Vyzkoušet úplně všechno a zajít dostatečně daleko. Všechno je v pořádku.
To mám teda zvah, že Venuši mám Beranu, tak. to mám Bevele. V podstatě celý život řešíš, že seš v blízkosti lásky a ono je tam nějaký ale. Nicméně je velmi zajímavý rozpoznat, že to ale není venku. To není u toho chlapa. To ale je ve tvé hlavě. Ono tě chránilo, dlouho tě chránilo před něčím. Ty jsi to tam potřebovala, to ale vytvořit. Super. Ale můžeme se podívat, jestli ti stále ještě slouží. A tak dále prostě. Jo? No. Ale pak začnete dělat zkušenost, že ten proces se děje, už jste zašli dost daleko, ale ten vztah trvá. A co víc, ta láska tam zůstává. Ona nezmizela, ona je tam pořád. A možná, že určitým způsobem jakoby i čistší, ryzejší prostě. Fakt jakoby očištěná. Jo? Už to není o tom, že tě miluju, protože ty plníš moje podmínky. Podmínky. U tohohle tranzitu naplno vyplouvají. Příklad. Nemůžeš mě milovat, když miluješ ještě jinou ženu. No neříkej. Proč myslíš? Nemůžeme mít spolu sex, když máš sex ještě s jinou ženou. Aha. Toho je moc, jo. Ale tomuhle rozumíte všichni, ne? Základní vlastností lásky je odmítání strachu. Rozpouštění, děkuju. Lepší než odmítání, ano. U tranzitu Pluta na Venuši se skutečně děje ta zajímavá věc, že člověk se lásky bojí. Bože můj, hlavně, abych se nezamilovala. Při jakýmkoliv tranzitu? Ano, ano. Prosím vás, často tenhle tranzit otevírá ty jakoby zakázané, tabuizované, vytěsněné a odmítané formy lásky. Jo, včetně sexuálních praktik. Takže zpravidla, když člověk tímto tranzitem projde, tak se jeho erotický život stane o poznání bohatší.
A ono je to tak, že ten tranzit Pluta na Venuši, tím jak Pluto a Venuše řídí tu výrazně smyslovou osu býk štír, tak pozornost člověka je hodně upřená právě k tomu erotickému aspektu, jo, toho, co se děje. Ale stejně potom s odstupem času člověk zjistí, že se ruku v ruce s tím uvolněním té erotické jakoby permisivity, toho, co připustím, jo, otevřou i další jakoby citová vlákna a ta schopnost milovat. Jo, možná to běží i v opačném, velmi pravděpodobně to běží i v opačném směru, jo, že schopnost milovat otevírá prostě i tělo, jo, ale mám-li mluvit za sebe, no. To bychom měli. Nechce se mi s tímhle končit do přestávky. Máte právo do přestávky přejít. S troškou jakoby uvolnění a vydechnutí. Máte-li si odpočinout a ne být 15 minut prostě v tomhle pocitu ohrožení. Jo? Dáme příklad, jo? Korespondující tranzit ukážem. Ježiš, ale já tu teďka budu koukat jenom tady. To bylo, nebylo. Bývalý ředitel Světové banky Dominik Strauss-Kahn pravděpodobně by nás ničím nezaujal jako člověk žijící prostě v úplně jiném levelu, než ve kterém se pohybujeme my. Nicméně seběhlo se cosi, co nám jej velmi přiblížilo do toho levelu, který dobře známe, prostě level velice jakoby nás smrtelníků. Situace, jakou zejména my muži si dokážeme představit velmi snadno. Do vašeho pokoje hotelového vejde pokojská, dobře vypadá, tak jako a tak dále a tak dále. A děkuju. A Dominikovi se tohle stalo, to, co my muži si jenom představujeme, mu se to i stalo, až na to, že pokojská se za 2 hodiny vydala na policii a nahlásila prostě znásilnění a všechno špatně. Jemu skončila kariéra, zatím to tak vypadá, že skončila, protože byl kandidátem na francouzského prezidenta, který měl jasné preference, že Sarkozy ho převálcuje. Nenastalo. Byl vyšetřován a tak dál, prostě, že jo. Teď se přidali další ženský, že se jim stalo před lety s Dominikem to samé, co týhle pokojský. Situace začala být prekérní. Teď i prostitutky začaly se tak jakoby svěřovat, že prožili tohle a tamhle to a kolik jich tam bylo. To je velmi plutonské, jo? Protože
přesně ta tělesnost, kterou v sobě máme každý, tady vyplula v plné šíři najevo. Určitým způsobem se nám tenhle chlapík stali sympatický, dělá podobné věci, jako děláme my ostatní. Takový vztah, onaký sex, legální, nelegální, v souladu se svědomím, v souladu s konvencemi, v souladu, nesouladu, to tak, jo. A to téma je velice plutonské i tím, že on přišel o moc. Jeho zatkla normální policie, taková ta, co jezdí na ulici v nějakým tom autě blikacím, no, úplně obyčejná policie ho zatkla prostě. Jo, jako kdyby sebral něco v sámošce, jo. Předseda, ředitel mezinárodního měnového fondu, jestli to nebo Světové banky, já z to pletu, převono je to jedno, co je to prostě. Mezinárodní měnový fond. MMF, děkuju. No, podívejte. Za prvé je v jeho horoskopu Pluto v prvním domě, ve Lvu. Děkuju. Je vládcem 5. domu. Jo? Ale ve Lvu to Pluto tím spíš souvisí s tím tématem jakoby prestiže, síly, velikosti. Určitou optikou viděno jeden z nejmocnějších mužů světa. Buďte v klidu, on je taky loutka prostě, jo? Ale dobře prostě, jo? Je to přeci jenom jiný ředitel, než ředitel benzínové pumpy, rozumíme si. Jo? A druhý prvek, Luna, kvadrát Uran. Jo, to potenciálně skandální téma. Uran schovaný ve 12. domě. Jo, to, co normálně zůstává pod pokličkou, to, co se nemá dostat ven. Vládce 8. domu pro naše děvčata, když tak, jo. Trojkonjunkce. Slunce, Venuše, Mars, výrazná, smyslová v Býku. Vášně jsou vášně. To je tak. Jo? Zároveň ta obrovská přízeň druhých lidí a veřejnosti a žen a kohokoliv a vlastní ženy přízeň a tak dále. Jo? Spoluvládce 5. domu, děkuju. Tak jo, a co ten tranzit? A možná, že tam ani nepřijdeme na to, co předpokládáme nebo očekáváme. Možná přijdeme na něco úplně jiného. To se v astrologii stává často. Že si něco myslíme, že něco nějak bude a hele, kulový s přehazovačkou. No, jsme tady. Pluto na nebi, 7 stupňů, Dominikova Venuše v Radixu, 7 stupňů. Kluci a holky, tady je úplně přesný trigon Pluta na Venuši. A jeho lízli. Je to jednoduchý, prosím vás. V našich životech se děje jenom to, co slouží našemu vývoji. A já vás tímto způsobem připravuji na optiku, která v astrologii zatím ještě nezdomácněla. Je fakt, že moc nečtu, nemám přehled, ale zatím jsem tohle od nikoho ještě neslyšel. Že i velký průsery v životě, ty největší,
můžou být signovány těmi nejpříznivějšími tranzitními okolnostmi. Jelikož nejde o průser, jde o výsledek. To, co se dnes jeví jako průser, se za 5 let bude jevit jako požehnání a to nejlepší, co toho člověka mohlo potkat. Ta tranzitní situace je bohatší teda, jo. Určitě bychom si měli všimnout toho Saturnu přešedšího hrot 4. domu, ale pozor, on je retrográdní, jo, takže možná tam soural i přes Neptun, kde Neptun je vládce 9, mu se to stalo ve Spojených státech, jo, ne na půdě Francie prostě, jo. Z těch tranzitů tu určitě stojí za povšimnutí Uran, který přešel přes Lunu. Ale to už začíná být hodně zajímavý, jo? Pluto ve hře, Uran ve hře, Saturn ve hře, bože můj. Už chybí jenom Neptun v nějakým prima aspektu. A taky, že jo, Neptun, opozice, Saturn. To jsou tranzity velkých zklamání. Saturna, Neptuna, Neptuna, Saturn. Prosím vás, celá ta situace byla past. To nebyla náhoda. Jo? Způsob, jak někoho zkompromitovat, ty způsoby se vždycky nabízejí, protože všichni jsme pouze lidé. Důkazy neposkytnu. Ale Sarkozy Strauss-Kahnovi říkal: Dominiku, jednou tě ženy zničí. Sarkozy mluvil samozřejmě sám o sobě, že jo, projekce zrcadla, ale namydlil schody, no. Dominikovi došel Saturn na 1. stupeň štíra a on se rozvedl se svojí paní, prostě tam už, jo, se to neudrželo. Prosím vás, který tranzit je tady důležitý a já ho nezmínil. Přiznám se, že není úplně moje silná stránka, ať už v radixech, anebo v tranzitech. A byla to silná stránka mého tatínka, jo? Proto stojí za to prostě ten jeho kurz, který je také na videu, prostě se s ním přinejmenším kvůli tomu seznámit. Táta výborně ovládal aspekty planet na hlavní osi. Jo, já to mám jako svý dlouhodobý téma, který mám prostě sledovat a učit se, ale nedělám to 35 let jako on, tak není třeba, abych si nějak sypal písek na hlavu. Ale podívejte, tady je Pluto, kvadrát MC, což lze číst jako, že přes kariéru vám přejedou 3 buldozery, prostě sem a tam, drr, planina. V pořádku. A Uran a Neptun dělají společně aspekty na ascendent. Jo? Tady trigon, tady quincunx. Trigon Uranu na ascendent.
Chlapík se uvolnil. Z čeho se uvolnil? Z toho dosavadního způsobu života. Domnívám se, jako neznám ho, ale že jo, prostě když něco takového se v životě stane, no tak ten život potom už není stejný, že jo. Řeknu vám věc, se kterou ti z vás, kdo máte podezření, zda nejsem megalomanský šílenec, dostanete příjemné potvrzení vašeho tušení. Asi 4. den, když byl ve vazbě, tak se mi stalo, že za mnou v duchu přišel. Ptal se mě, co s tím má dělat. Já mu řekl, nevím, nech to bejt. Co s tím můžeš dělat? Tečka. Příběh nepokračuje už nějak. Tak jo, tečka, viděli jste. Dáme pauzu.